Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V této závěrečné kapitole si vyslechneme vzpomínky Jana Klose, na které v průběhu minulých 10 dílů z dramaturgických důvodů nedošlo. Byly vynechány nebo vyškrtnuty. Po mnoho a mnoho letech, co jsem jako loutkama hrál u amatérů už od 6 let, jako osvobozen od toho, od té povinnosti převzít po otci podnik, panč přišel Gottwald a kremelská komunistická strana a řekli, tak pane Klos, jako mýmu tatínkovi, vy tady živíte 50 lidí, dáváte jim práci, 49 teda, dokonce prej máte i za nějaký domácí dělníky někdy a odevzdáváte daně, to je pravda. Ale od téhle chvíle v roce 51 nejste přítel pracujících, jste jejich nepřítel. A co vy máte tady, ty výrobny, ty všechny ty zaměstnance a ten jeden dům a druhý dům a ty pozemky, to je všechno naše a můžete jít klidně do hajzlu. Nějak se protlučete. K tomu mu vzali potravinový lístky, že nechci o tom mluvit, o té revoluci, to byla bezvadná revoluce. A můj otec, který za války zachránil v koncentráku život svýmu kamarádovi, ten se jmenoval Josef Šindelář, byl jako komunista odsouzený k smrti v Terezíně. Otec byl zavřený v Terezíně. Jak se odtamtud dostal po roce a půl, jsme se nedozvěděli, jak ho jeho nevlastní otec vyplatil. No, radši bych to ani potom, rád bych se to dozvěděl, ale nemám od koho, jak ho dostali z toho německého koncentrátu. A otec tam byl v kanceláři, protože uměl německy líp než česky, zachránil toho Šindeláře a v roce 51, aby mohli pana továrníka v uvozovkách, aby mu to mohli všechno ukrást, tak mu dali 5 let, Jáchymov dostal. Jako ostatní živnostníci na Mělníce, já jsem z Mělníka původně, všichni, kteří měli to. A tehle ten Šindelář byl člen ústředního výboru taky v té době už a byl tak slušný, že vyreklamoval toho otce z toho. A to bylo pro otce strašný znamení, že byl zoufalý z toho, že všichni ostatní ty živnostníci, mlynář, co vyráběl mlýno, všichni šli do Jáchymova, vrátili se zničený, fyzicky umírali na rakovinu. A on nesměl chodit ven, protože všichni říkali, tehle ten, to je komunista, ten, tomu dali 5 let, ale on tam nemusel. Jako, tak otec založil loutkový divadlo, kvůli tomu to říkám, kde byl v inkognito.
tam prostě všechnu svoji iniciativu, on měl výstavnictví v té době do roku 51, do května, zvýšil to, aby mohlo být strop ve staré košíkárně, která patřila kdysi jeho rodině před válkou. A tam se začalo hrát loutkové divadlo na bezvadný úrovni. Všichni, kteří pracovali pro tu katedru loutkářskou, která vznikla v těch dobách, tak tam chodili jako naši instruktoři. Jo? A to říkám, já to říkám proto, že když jsem potom po tom loutkovém divadle, pak jsem se šťastnou okolností dostal do toho divadla Spejbla Hurbínka, potom jsem s šťastnou okolností se dostal do studia Jiřího Trnky. Takže jsem celé svoje dětství jsem vlastně otočil do svého života všechnu tu literaturu doma, karikatury, Trnkovy ilustrace, které jsem nenáviděl jako dítě, ale Míšou Kuličkou jsem se dostal do světa bílého pozadí a krásně mluvících dekorací a tak dále, tak nakonec jsem se po tom strastiplném životě v uvozovkách, kdy jsem se snažil být neviditelný, jako, abych nemusel být taková svině jako ty lidi, kteří pracovali u otce za strašný prachy a pak ho udávali, aby ho mohli zavřít. A tak prostě všechno, to bych dlouho povídal, co jsem musel vidět, nemrtvoli z těch koncentráků a tak dále, no, rozdíl. Chtěl jsem být neviditelný. Navštívil jsem poprvé v životě Strakonice a zjistil jsem, že bratr dědečka se jmenuje Karel Klos a že v té době, kdy měl prodejnu a taky prádelnu, takže když ho znárodnili, takže tam byli hodní komunisti, který, protože neměl kam jít, to měl ve svém domě, ten propad znárodnění, takže mu dovolili, aby bydlel v koupelně. Takže jsem v Strakonicích v roce 63 navštívil bratra mýho dědečka, kterýho jsem nikdy neviděl, protože jsem padl v první válce. A seznámil jsem s tím Karel Klosem a on bydlel v koupelně, spal ve vaně, v okna měl u stropu, protože tam byla nějaká pračka stará, nainstalovaná a ukazoval mi fotografie, jak jako starosta města Strakonic vítá generála Petna v bílé uniformě a předává mu klíč od Strakonic v 45. roce. Zrovna se dělal do Bruselu se dělala expozice jako výtvarná na tu světovou výstavu. Tak říkal, umíš dobře soustružit, tak tady je výtvarný návrh, na tomhle kole těch bude asi 15 nebo kolik, bude historická vesnice, to je jako pseudobarokní, portály, koňský povozy a tak dále, tak jak to bylo na vesnici prostě v minulém století. A tady máš ty výtvarné návrhy, poměry jsou jasný, docela dobře, tak dělej na tom, co můžeš, dám ti 40 korun za hodinu. Takže já jsem tam soustružil hodiny a brousil a maloval to. A šíleně mě to bavilo. A na tom svým platu jsem si to vždycky stavěl, jak vypadají jako zprodaný nevěsty, jako dva rodiče, jejich mladí v obětí, jedou na voze a koňský povoz a nevím co. A tak jsem jednou takhle tam točím a vrzly dveře těch dílna a vešel tam nějaký dědek, měl takový blbej klobouk a šel kolem toho, to už tam bylo postavený, a najednou se zarazil. Vrátil se k tomu, jak jsem to tam měl na to, jako klobouk dal také pod paží a začal to přestavovat. No a já u toho soustru jsem říkal, do prdele, jsem vleze nějaký dědek a sere se mi do té kompozice, je to možný tohle. Tak on za chvilku to zase vzal klobouk, šel dál dozadu k panu Fixlovi, to byl jeho spolužák vlastně ze školy. A chtěl jsem to zase představit, přišlo.
A on šel zpátky a Brik na to zase se zastavil, říkal, a zas mi to předělal. Tak já jsem šel za fixlem a říkal, pane profesore, tady vleze nějaký dědek a sere se mi do té kompozice. A říkal, Honzo, prosím tě, zapomeň na to, to je Trnka, to je autor té expozice. Tak to bylo moje setkání s Trnkou, jedno jediný. Luboš vymyslel, to byl Šíbr, úžasné, já to před ním smekám. Vymyslel, protože nové osazení, ty Čiklovky, tam chtělo dělat jenom ploškový filmy do té doby, než se na Barrandově dokončí nové studio. To bylo až v roce 87-8. Ty tam už nepotřebovali prkna, vrtačky a tak dále, ale zamykali si hlavní uzávěr elektrické energie. A Luboš vymyslel takovou fintu nějakou, že když to zavřeli, tak si mysleli, že to zavřeli, ale přitom byla upilovaná nějaká osička, která to nevypnula. Takže všichni odešli ve 3-4 hodiny a Luboš najel a vystěhoval prkna na celou podlahu do toho. No prostě ještě s nějakým Millerem, ten mu dělal kameramana, zařídili tu Vencigovou ulici 5 s tím, že jsem tam v únoru už mohl jít. Pojar tam dotáčel s tou Meissnerovou nějakou tu agitku pro bezpečnost silničního provozu. Zmizel na léta do Kanady. A já jsem pokračoval s tím Lobošem tam. Jako v té Čiklovce. No tam se odehrálo srandovních věcí, že to by bylo do půlnoc. No čili já jsem od roku 82, od února, dělal v Vencigově ulici číslo 5 a někdy v roce 87 už definitivně ten animovaný film už měl k dispozici bratry v triku, dva nebo tři ty velký ateliéry pro loutkový film. Tak už jsme se všichni museli odstěhovat tam na Barrandov. Je to film z Deníka Svěráka, no. A přišel k tomu tak, že mu to Luboš dal ten text a on ho přečet. No.